vítám zpátky na svém kanále a u nového videa. A dnešní video bude slibované Q&A. Já se musím teda přiznat, že tohle video točím už po druhé. To první video bylo teda ve vlogu a bylo tak strašně dlouhé, že nemám prostě kapacitu na toto sestříhat. Takže jsem se rozhodla, že vám to natočím jako klasické Q&A. A mám tady v ruce teda pomocníčku Izabelku. Kdo mě sleduje na Instagramu, tak nejspíš ví, co se nám teda přihodilo, proč jo, nemám ten čas na to vydávat videa, stříhat videa. Kdo nesleduje, tak tady vám někde dám svůj Instagram, určitě mě tam sledujte. A stala se nám taková nemilá věc, že se mi Izabelka osypala úplně po celém tělíčku a zjišťovali jsme teda příčinu, proč, jestli to je teda z toho důvodu, že jsem něco špatného snědla, nějaký alergen, a z toho důvodu se to teda stalo, protože já teda plně kojím, a nebo to mělo jinou příčinu a vypadá to, prokázalo se teda, že nejspíš má alergii na kočičku. Takže jsme museli dát hýčinku pryč a jedno z nejtěžších a nejbolestivějších zážitků, které v mém životě teda proběhly. Ale hýčinka se má teda skvěle, je v rodině, v rodinném baráčku, kde jsou děti, a má tam toho svého chlapa, protože ona miluje teda chlapy. No a my jsme museli teda, nebo ještě furt jsem v procesu odklupňování, kdy se musím zbavit všech chlupů tady, ale musím teda říct, že od doby, co tady hygienka není, tak a jsem v procesu toho odchlupňování, tak Izabelka je o asi 90% lepší. Takže jsem ráda, že se teda přišlo na příčinu toho, co se teda stalo, z čeho to měla. No, nebudeme to tady dále okecávat, já vám teda jdu odpovědět na vaše otázky a rovnou se teda do toho pustíme. Martinko, žádnou otázku nemám, ale chci ti říct, že jsi neskutečně milá. Já moc krát děkuju, teda hrozně mě tady tyhle zprávy těší. V jednom Q&A si povídala, že by si chtěla mít vlastní značku, v čem by ses chtěla realizovat? Ano, chtěla bych mít vlastní značku, chtěla bych se realizovat v dětském odvětví a taky bych chtěla mít vlastní značku hodinek. Já jsem totiž úplně milovnice hodinek, i když to tak nevypadá, mám dvoje hodinky, ale naprosto miluju design Daniela Wellingtona a je to teda moje vysněná spolupráce, takže pokud jednou dosáhnu téhle spolupráce, tak budu asi úplně nejšťastnější na světě. Každopádně teda bych chtěla mít vlastní značku hodinek a chtěla bych teda mít ten dětský sortiment. Chtěla bys třetí dítě, jinak gratuluji k Izabelce. Moc krát děkuju. Třetí dítě bych momentálně nechtěla, ani nad ním teda neuvažuju. Ale nevím, co budeš být v budoucnu. Každopádně momentálně teď říkám ne. Jak vás napadlo jméno Nazli a Izabela? Jméno Nazli, to bylo ještě předtím, než jsem byla těhotná, než jsem byla s Radimem, tak jsem se dívala na tureckou telenovelu, jmenovala se Příchuť lásky a tam byla hlavní hrdinka Nazli. Tenkrát by mě nenapadlo, že bych to jméno vůbec někdy dala svoji dceři. Každopádně mi to jméno muselo utkvět hlavě, protože když mi pan doktor oznámil, že čekám holčičku, tak to bylo vlastně první jméno, které mi v hlavě zaznělo, takže takhle Nazli. A Izabelka vznikla tak, že já jsem úplně první chtěla Lilian, Liliana, něco prostě z Lily, ale každopádně těch jmen už je, nebo té Lily je už tak strašně moc, že jsem si to rozmyslela a měla jsem jí teda Elu. Uvažovala jsem nad zahraničním jménem Ela, jenomže pak jsem si řekla, že nechci Elu, a tak vznikla Bela, Belinka, a mě to v noci tak budilo. Roztrhneš mi to. Mě to v noci normálně budilo, to jméno ze spaní, že úplně mi to bylo proti srsti. Takže jsme nakonec zvolili jméno Izabela. Je tam Ela, Bela a Iza. Takže je Izabelka. Jak to vypadá s vaším snem přestěhovat se do Prahy?
Teďka jsem se nedávno bavila s paní z Luhy, co s ní spolupracuju, teda byli jsme na kávičce a je to teda moc příjemná paní, krásně se s ní povídá a má úplně neuvěřitelné zážitky. A právě jsem říkala, že pokud je mým osudem být v Praze, bydlet tam, tak tam budu, a pokud to není mým osudem, tak to nebude, tak tam nebudu. A včera jsem se o tom bavila s Lomčou, s tím mojím kamarádem, co s ním jsem byla v zoologické zahradě. A nejdůležitější, co jsem si teda teďka uvědomila po porodu, asi jsem to věděla už dávno v podvědomí, ale fakticky jsem si to uvědomila až teďka s Izabelkou, že nejdůležitější na světě je přece jenom zdraví a láska. A když tady tyhle dvě věci nebudeme mít, tak v životě nebudeme šťastní. A jestli budeme žít v Praze, nebo budeme žít na svém vysněném místě, ať je to u moře, kdekoliv, nebo vlastnit auto, které chceme, tak to už jsou jenom potom bonusy k našemu životu, ale šťastné nás to neudělá. Takže pokud bych se měla přestěhovat do Prahy a nebýt zdravá a nemít tu lásku, nebýt šťastná, tak bych tam stejně šťastná nikdy v životě nebyla. A já mám teďka svoje dvě krásné malé štěstíčka tady. Takže uvidíme, co bude. Jinak, abych teda nějak odpověděla ještě na tu otázku, tak momentálně se na Prahu absolutně vůbec nesoustředím. Soustředím se tady na odchlupňování mého bytu, na natáčení tady těchto videí, vytváření nějakého kontentu na YouTube a Instagram. A kam nás nohy zavedou, tak tam budeme. Obdivuji, jak to zvládáte. Já mám dvě děti a manžela a stejně nestíhám nic. Moc krát děkuji. Každopádně já taky nestíhám to, co bych chtěla. Je toho dost, to-do list se mi plní. Ale ono, vyuklízený byt a vyžehlené prádlo a vypráno a to všechno počká, důležité jsou děti. Takže si to nějak vždycky rozděluji tak, abych všechno stíhala, zvládala tak, aby ale v první řadě byly uspokojené moje děti. Ale je pravda, že já neumím žít v nepořádku, že mi to potom se cítím prostě špatně. Jsi úžasná, moc krát děkuji. Už jste se holkama sehráli. Já musím říct, že teďka poslední dobou už jsme se sehráli, ale stále jako to není úplně ono. Ono tím, že ještě jsem v 6 neděli a Izabelka je opravdu maličkatá, tak ono se sehrát ještě moc nejde, vytvořit si nějaký režim, ale řekla bych, že jsme na dobré cestě. Každopádně večerní režim, večerní rutinu máme, ta je úplně perfektní a to jsem měla jako první i s Nazlinkou. A teďka už si zajíždíme i tu raní a hlavně to záleží na tom, jak teda Izabelka spínka. Ale jinak bych řekla, že jo. Ahoj Marti, jak zvládáš režim obou holčiček a jaká byla Nazlinka oproti Izabelce? Tak ahojky. Jak zvládáš režim obou holčiček? Holky mají stejný režim. Já jsem to nastavila Izabelce úplně stejně tak, jak to má Nazlinka. Takže ráno vstáváme všichni společně, odpoledne chodí holky stejně spát, teda až na dnešek. Protože Izabelka si dneska trošičku déle pospala, nechala jsem ji, nebudila jsem ji, ani to nějakým způsobem nenaruším. A večer chodíme taky všichni společně spát. Takže, co se týče režimu. A jaká byla Nazlinka proti Izabelce? Nazlinka byla strašně hodné miminko. Izabelka je teda taky. Každopádně Izabelka teda více pláče. A pláče z toho důvodu, že je teda kontaktní velice, což Nazlinka nebyla. Nazlinka se nepapala, položila se mi do postýlky a během vteřiny usla. Taky milovala Nazlinka vodu a miluje ji do dneška a nikdy mi neplakala u přepíkání nebo přebalování plynky. Zatímco Izabelka teda se naučila milovat vodu nebo mít ji ráda až teďka,
A u přebalování a převlíkání mi teda pláče. Ale Izabelka je teda velice kontaktní miminko a chce být pořád teda se mnou, dokonce se mnou i spí. Což jsem vždycky myslela, že nikdy v životě se mnou dítě nebude spát a bude spát přesně tam v korytce nebo v postýlce, co má v pokojičku. Ale musím teda říct, že si to maximálně užívám. Je něco, co tě zaskočilo, překvapilo u malé? Když jsem natáčela tady tohle video poprvé, tak jsem teda řekla, že ne, každopádně věci se změnily. Ano, zaskočila mě ta alergie, ten zdravotní stav a to hodně, protože by mě nenapadlo předtím, než jsem Izabelku porodila, že někdy v životě budu muset dát hygienku pryč, protože bude mít jedno z mých dětí alergii. Martinko, jaký jste měla porod? Vaše plány do budoucna? Přeji pohodový den vám a holčičkám. Děkuju, Renátko. Můj porod, já o tom chci natočit samostatné video, takže bych to tady nějak moc nerozváděla. Každopádně můj porod byl krásný a dost bolestivý. A co se týče mých plánů do budoucna, tak je to jasné. Chci vychovat dvě krásné zdravé holčičky, chci je vychovat v lásce, pokoře, chci, aby byly zdravé, hlavně to především. Taky bych chtěla vytvářet skvělý content tady na YouTube a myslím si, že tohle je to nejdůležitější a ještě jedna z hodně důležitých věcí a stále v ní věřím, tak je láska. Chtěla bych si najít nějakého partnera teda, se kterým bych začala tvořit rodinu, protože to je jedna z nejdůležitějších věcí. A bez lásky není život. Tady mám zrovna jeden citát. Kde je láska, tam je život. A je to pravda. Jak si Naslinka zvyká na sestřičku? Já teda musím říct, že první měsíc byl dost těžký a ne z toho důvodu, že by Naslinka měla nějaký extrémní problém s Izabelkou, ale měla extrémní problém se mnou, takže to bylo velice těžké, ale na Izabelku si zvykla, bych řekla, hned. Začala jí pusinkovat a dávají dudlíčky, hladí, povídají, těší si, až se s ní bude hrát a až jí bude číst knížky. Houpejí v Baby Bjorn lehátku, no, je ona je úplně moc zlatá. Jak se máš a jak vše zvládáš? Tak, mám se díky Pánu Bohu teďka už. Dobře, minulý týden to byla teda těžší o dost. A jak vše zvládám, tak teďka už bych řekla, že vše zvládám perfektně. Musím teda říct, že jsem dobrá máma a svoje děti naprosto miluju, jak Nazlinku, tak Izabelku. Ale musím říct, že to bylo teda velice těžké, hlavně ten minulý týden. Ale obklopují mě sami dobří lidé, takže ti mi z toho pomohli. A to bych chtěla říct i vám, pokud si cítíte hodně špatně, jste maminky samoživitelky a nemáte se komu svěřit nebo bojíte se, tak se nebojte, kolem vás jsou určitě kamarádky nebo kamarádi, kteří vás rádi vyslechnou a pomůžou vám. A i kdyby napsali jednu jedinou větu, která by vám změnila život a změnila vám myšlení, tak to je jenom dobře. Takže určitě se nebojte oslovit své přátele nebo rodinu, pokud máte rodinu a můžete se jí svěřit. Oni vás v tom nenechají, určitě vám pomůžou. Dobrý den, nemáte strach, jak to všechno budete zvládat, až holky povyrostou? Dobrý den, nemám. Zaprvé půjdu teda do práce brzy. Ono teďka Izabelka má sice měsíc, je malinká, ale ono to teče jako voda, takže Naslinka půjde do školky, potom za ní hnedka půjde Izabelka do školky a já nastoupím do práce. A hlavně já opravdu věřím v to, že najdu ještě lásku toho osudového partnera a že budeme tvořit rodinu a nebudu na to sama. Gratuluji a bude video o porodu Belinky. Moc krát děkuju, určitě video o porodu plánuji. Jak se máš? Paťo, mám se dobře. Moc krát děkuji, doufám, že ty taky. Kdy se uvidíme? Baronko, kdykoliv. Stačí jenom napsat, až budeme mít zdravé děti, ty Emičku a já holky, tak se určitě uvidíme. Každopádně já jsem si na to až teďka vzpomněla. A chtěla bych teda tímhle pozdravit Emičku. Emi, ahoj. A doufám, že se máš dobře a brzy se uzdrav. Zdraví Martě, mohu ještě otázku do vlogu. Kolik máte sourozenců a ten byt je váš nebo pronájem?
Přeji krásný den. Taky zdravím sourozenců. Mám pět, mám teda dva bratry a tři sestry ještě další. Jedna je starší a pak už jsou jenom mladší sourozenci. A byt je teda městský, jsem v pronajmu. Odkud pocházíš, jaké se vám líbí jméno pro kluky? Děkuji, miluji vlogy tvoje. Moc krát děkuji, odkud pocházím říkat teda nebudu, ale můžu říct, že jsem se narodila v Bílovci. A jaké se mi líbí jméno pro kluky? Já jsem nikdy nad klučičíma jménama nějak moc nepřemýšlela, protože jsem vždycky byla si jistá a věděla jsem, že čekám holčičku, ale třeba líbí se mi Matias, Matěj se mi hodně líbí. A Tobias, teď jsem se v tom zaplatila, takže tyhle jména. Ahoj, co jsi dělala vše pro to, aby si druhou holčičku kojila? Děkuji a předem hezký den. Já moc krát děkuju a taky přeji hezký den. Co se týče teda kojení, tak já jsem si to úplně v první řadě nastavila v hlavě. Já jsem si prostě řekla, že kojit budu a i kdyby nevím co. Hodně z vás mi psalo, že si to nemám tak připouštět k tělu to kojení, protože se může znova stát to, že nebudu kojit. Ale já jsem vás neposlouchala, věděla jsem, že kojit prostě budu. A když to vysíláme nahoru, tak nahoře nám to vrací zpátky dolů. Takže jsem ani nepřemýšlela chvilku nad tím, že bych nekojila. To byla první věc. A druhá věc byla, že okamžitě, hnedka po tom, co jsem porodila, tak jsem chňapla jídlo, najedla jsem se, vypila jsem půl litra vody a dala jsem si hned kojící čaj. Řekla jsem si, že budu jíst a budu dělat všechno pro to, abych kojit mohla, takže jsem přikládala. A i přesto, jak velkou bolestí ukojení jsem trpěla, i přesto, že jsem prodělala mastitidu, což je zánět prsu, tak jsem prostě kojila jenom proto, abych mohla i nadále krmit svoje dítě a vyplatila se. Každopádně, kdybyste chtěli samostatné video o kojení, tak bych ho mohla natočit, protože mám s tím kojením a nekojením a psychickými problémy zkušenost, takže mi určitě dejte vědět dolů do komentářů, kdo by měl zájem. Nejste v tom sami, holky, já jsem si tím prošla taky a myslím si, že mám o čem mluvit. Mimo dětí by mě zajímalo, od kolika sledující začaly chodit spolupráce. Myslím si, že tak od té tisícovky, ale já jsem taky sama oslovovala holky, takže se nebojte, klidně oslovujte firmy, oni vám odepíšou. Martinko, mě by zajímalo, jak zvládáš večery, koupání, večeře a tak. Já to nedávám ani z Luky, někdy. Jsi úžasná. Děkuji, Marti, ty jsi taky úžasná, ty a právě ještě kamarádka Lenička. Jste mi minulý týden pomohli a já vám za to moc krát děkuju. Každopádně, co se týče té večerní rutiny. Tak já začínám večer v 6 hodin, kdy teda vařím večeři. Vařím teplou večeři, pokud stíhám. Pokud nestíhám, třeba jako včera jsme přišli v 7 večer, tak jsem dala jenom housky obložený talíř, ale jinak teda vařím. Izabelku si dávám do Baby Björn lehátka a dávám si ji do kuchyně. A Nazlinka mi pomáhá vařit, takže tam vaříme teď takhle všechny tři. Potom se najíme a potom dám Izabelku teda buď do postýlky, anebo ji nechám v té hajdalečce. Ona si tak jako odpočívá a mezi tím teda dám vykoupat Nazlinku. Nachystám všechny věci, co se týče večer, rozestelu postele, nachystám pyžamka, plinky, všechno tady tohle potřebné. Pak teda na Zlinku umiju, vytáhnu ji a obleču ji a pustím ji teda Mikyho klubík. Pak beru Izabelku, kterou okoupu, nachystám, okoupu ji teda, cvičíme teda ještě nožičky, protože musíme, nebo jednu nožičku musíme. A potom teda Izabelku nakojím u pohádky tady s Nazlinkou už v obyváku. A potom, co jí teda nakojím, tak ji dám odřihnout, dám jí do postýlky a jdeme dělat další věci s Nazlinkou, což jsou čištění zoubků, pak ji učešu vlásky a potom odcházíme teda do pokojička do postele, kde přečteme jednu až dvě knížky. Většinou jsou to nějaké další příběhy. A nebo si jenom tak říkáme zvířátka a pak dám na Zlince mlíčko a odcházím.
Takže tohle jsou naše večery, dodržuju to pravidelně a holčičky chodí spát teda kolem 8 hodiny. Ahoj Marti, co nás Linka? Nežárlí? Nechci více pozornosti, přece jen už na ní nemáš tolik času. Ahoj Kybaru, žárlila prvních 14 dní a potom teda ty 2 týdny, takže cca měsíc. Ale žárlila tím způsobem, že to dávala sežrat teda mě, dělala mi na schvály, dělala hrozné věci, já tady nechci zmiňovat nějak, nechci, aby veřejně všichni věděli, co teda moje dcerka dělala. Ale jenom chci říct těm maminkám, které tady tohle čeká, i když si myslíte, že máte perfektní dítě, které teďka vaše bříško pusinkuje a o kterém si myslíte, že je připravené na to dítě, tak si nemyslete, že to tak bude i po porodu, protože vy přijdete s nějakým potenciálním vetřelcem domů a to dítě na to reaguje úplně neskutečně. Takže pokud možno, dělejte všechno s tím dítětem. Já jsem s Nazlinkou dělala a i přesto všechno došlo k žárlivosti, takže tak. Jak to v dnešní době zvládáš? Finance, válka a podobně. Víte moc dobře, že tady tenhle kanál je o upřímnosti, takže teďka budu k vám naprosto upřímná. Co se týče teda financí, válku neřeším teda teďka, ale momentálně teď se zaměříme na ty finance. Když jsem byla těhotná, tak my jsme s Nazlinkou samozřejmě se měli moc dobře, protože jsem si navýšila rodičák. Každopádně jsem... Na zdraví. Sousedka se přikla. Každopádně teda jsem všechny peníze investovala do pokojíčku a do výbavy. Izabelky jsem nám teda něco koupila. Samozřejmě a dopřávali jsme si dobré jídlo. Ale jinak většina těch peněz teda šla do pokojičku a do výbavy. Tudíž jsem nenašetřila ani korunu. A když se teďka Izabelka narodila, tak můj rodičák činí nějakých 8100, z toho nájem je nějakých 7600. Neberu poplatky jako internet a paušál a tady tohle. Takže je to celkem sranda. A samozřejmě tatínci něco platí, takže co se týče financí, tak teď jsem se musela hodně uskromnit. Bude to chvilinku trvat, než se budeme mít zase aspoň trošičku dobře a budeme si moct dovolit se mít trošičku líp teda. Ale nehroutím se z toho, u Nazlinky jsem byla z toho ve stresu a nestojí to za to, takže nehroutím se z toho, prostě se na chvilinku uskromníme. A pak se budeme mít zase dobře. A co se týče války, tak já se už nedívám vůbec na ČT24, nesleduji to a prostě to nějakým způsobem neřeším. Jak s holčičkama zvládáte? Máte někoho, pomáhá vám někdo? Tak musím říct, že teď to s holčičkama zvládám úplně skvěle a pomáhá mi teda babička, sem tam vezme na Zlinku do kočárku nebo Izabelku a když jsem měla teda tu mastitidu, tak by babička hodně pomáhala, právě vařila mi a chodila tady, aby se mohla věnovat Izabelce. Izabelce, na Zlince. Máš nějaký přivýdělek rodičáku? Nemám. Jak to vypadá s tím stěhováním do Prahy? Tak to už jsem odpověděla, že momentálně teďka Prahu absolutně vůbec neřeším a pokud tam máme být, tak tam budem a pokud ne, tak ne. Jak dlouho chceš kojit, když to tentokrát vyšlo? Nejméně rok, nejdýl dva, ale může se to změnit. Jaký způsob výchovy uplatňuješ? Já neuplatňuji žádný způsob výchovy. Snažím se teda respektující výchovu. Mám tady i teďka knížku, kterou chci začít číst. Je to ale teda velice těžké. A občas... Dobré ráno! Občas se teda přistihnu, že jsem teda dobrý policajt. Ale Nazlinka je velice temperamentní dítě. Je to divoška. A někdy občas se prostě na ní musí zvýšit ten hlas a být ráznější, protože jinak by to nešlo. To by bylo všechno z otázek. A teď je tady jedna, na kterou všichni netrpělivě čekáte. A to je...
Je tvým vzorem Markéta Frank? Vidím jistou podobu vizuální. Tak, holky. Přišla mi tahle zpráva a pak jich mám dost teda pod posledním videem, takže kdo to neviděl, tak se tam klidně běžte podívat. Je tam něco ve stylu, že Markétu Frank kopíruju, něco ve stylu teda toho, že ona si před rokem koupila boty Chanelky a já jsem si teďka koupila teda tyhle botičky a že jste mě měli radši teda, když jsem byla já svá a ne teda když točím teda tady takovýhle content. Takže a napodobuju Market. Takže co se týče teda té vizuální stránky, abych na to odpověděla, tak já si nemyslím, že jsme z Market nějak podobné si. Máme podobný styl, styl oblíkání, máme podobný styl jako věcí, co se nám líbí a co se týče teda jemného líčení, ale je pravda, že já mám občas ráda i výraznější rtěnky, výraznější oči. Ono hodně záleží na situaci, ale jinak si myslím, že ne a není teda mým vzorem. Já jsem vždycky měla dlouhé vlasy, vždycky jsem si je teda rovnala, vlnila a tak. Teď mám teda krátké, ale doufám, že je budu mít zase dlouhé. Jedno, co je? Každopádně teda mým vzorem, co se týče vizuální stránky, není. A co se týče teda toho ostatního. Já když jsem začala natáčet, tyjo, ani nevím, jak dlouho už to je, myslím v roce 2018, tak jsem vlastně začala natáčet, inspirovala jsem se Market Frankovou a taky mě k tomu dokopal Bosko, to je můj bývalý přítel, kdo mě sleduje úplně od začátku, tak ví, o komu mluvíme, je to ten chorvatský přítel. A takže jsem díky ním dvou začala natáčet. Tenkrát Market byla velikou mou inspirací, to se musím přiznat, teda to tak bylo. Každopádně, co se týče teď, tak neuvědomuju si, že bych se podle ní opičila nebo se snažila ji nějakým způsobem jako být podobná, to vůbec ne. S těma botičkama to bylo tak, že ty boty na mě vyskočily v nějaké reklamě na mobilu, myslím. Byl to mobil, anebo na, když sleduju videa, tak tam na mě skáčou reklamy různé. A moje kamarádka má na CCC slevu, má s něma spolupráci, takže když se dívám na mobilu na ty boty, tak mi skáčou potom automaticky reklamy. A ty boty mi tam vyskočily a v ten den jsem si řekla, že ty botičky chci. Takže jsem si je šla objednat, tak je to s botičkama. Určitě to není proto, že Market má Chanel boty, jak jste tam psali. A já bych teda v životě, i kdyby měla peníze, v životě bych nedala za Chanelky, za Chanelky, za boty nebo kabelky takové peníze. Teď jsem se dozvěděla, že Dominika Myslivcová si koupila kabelku nejdražší za 220 tisíc. Proč? To je šílenost. A co se týče teda natáčení toho kontentu, tak jo, některými věcmi jsem se samozřejmě inspirovala, třeba natáčení u zrcadla a tak. A to možná udělalo to, proč si myslíte, že se jí snažím napodobit. Každopádně, co se týče různých produktů nebo tak, tak všichni youtubeři, kteří jsou na YouTube scéně a natáčí normálně vlogy, tak je natáčí z toho důvodu, aby nějakým stylem inspirovali. Market má fashion, Peťa Alblová má, cvičící videa, Anšule má taky zdravá strava, Kačka má Doležalová zase teďka, že miminka, že jo, a já mám prostě samoživitelství, každý máme něco a takhle navzájem se od sebe nějakým způsobem inspirujeme. Takže když Market vydala video o své péči o pleť, o kosmetice The Ordinary, tak samozřejmě tam říkala, jak je to skvělé, super a podobně. A takže každý, kdo má problém s pletí a má stejný typ pokožky, jako má Market, tak si to samozřejmě koupí, aby to vyzkoušel. Každopádně my se Sekrou jsme si to teda koupili a musíme říct, že ten niacinamid je hrozný a mě teda absolutně vysušil pleť, takže já ho používat nemůžu. Ale jinak ten exfoliant a tady tyhle ostatní věci, vitamin C, s tím problém nemám, to mi sedí. Takže takhle. A ještě jsem něco chtěla říct a úplně mi to vyskočilo z hlavy. Seděla jsem tady asi
pět minut a přemýšlela jsem nad tím, co mi vypadlo z hlavy a nepřišla jsem na to. Každopádně, jestli teda vám připadaly ty videa, tak že jí napodobuju, že se podle ní opičím, tak to tak není a omlouvám se za to teda. Jak jsem řekla, nechala jsem se inspirovat akorát tou koupelnou a tady tímhle. Přišlo mi to fajn jako skloubit ten čas spolu. A nechala jsem se inspirovat samozřejmě produkty a tady těmahle věcma. Už vím, co jsem chtěla říct. Market teďka dávala inspiraci na tu knížku. A je to věc, kterou si samozřejmě chci koupit, protože se chci věnovat svému tělu. Mám ráda zdravé stravování. Vždycky jsem se věnovala zdravé stravě. Chodila jsem na tury, chodila jsem do kopců. Ale taky víte, že mám ráda prasárničky, ráda si dopřeju čokolády a takovéhle věci a prostě ráda prasím, takže už jenom tady tenhle, to je jeden z důvodů, proč bych v životě Market nemohla napodobit a hlavně my teda z Markety žijeme úplně odlišné světy, vemte si, já jsem maminka samoživitelka, teď se nechci nějak ponižovat, ale jsem maminka samoživitelka, jsem na tom finančně bídně, mám dvě děti, a žádného muže ve svém životě a ona je úspěšná podnikatelka, má dvě děti, má skvělého manžela, mají krásný byt, takže i kdybych ji chtěla napodobovat, tak v životě bych nemohla. To by prostě nešlo. Inspirovat se můžem, ale napodobovat někoho a chtít žít jeho život, to je nereálné, to nejde. A pokud to někdo dělá, tak je to strašně špatně a měl by nad tím teda zauvažovat. Ale každopádně já děkuju, že jste mi to tam napsali. Napsali jste svůj názor. Dobré, Miško. Joj, do nanočky. A je pravda, že potom, co jste mi to tam napsali, tak jsem šla zkouknout svoje staré videa. Hodně ráda se dívám na to z toho Chorvatska, protože na Zlínečku tam byla taková malinkata. A na videa, které jsem natáčela předtím. A je pravda, že ten obsah toho videa se změnil a vy chcete teda zpátky ty videa, co byly předtím, takže já vám to splním. Já teda tady tohle video už tady utnu, ukončím, doufám, že jsem vám zodpověděla všechny otázky, doufám, že tady se mnou zůstanete a nedáte teda odběr kvůli tady tomu, co vzniklo u posledního videa. Pokud se vám video líbilo, budeme moc rádi s holčičkama za like. Určitě mě odebírejte, protože tím podpoříte náš kanál s holčičkama. A uvidíme se u dalšího videa. Sledujte mě na Instagramu a mějte se krásně. Pa!